V této prezentaci si představíme metodu hodnocení efektivnosti investic čistá současná hodnota. Čistá současná hodnota, anglicky označovaná jako net present value, budeme zkracovat anglickou zkratkou NPV, českou zkratkou ČSH. Čistá současná hodnota cashflow je dynamická metoda hodnocení investic. Přepočítáváme budoucí hodnoty peněžních toků na hodnoty v současnosti. Pokud se podíváme na matematický vztah, potom vidíme, že se jedná o součet tzv. diskontovaných hodnot cash flow, což znamená, že bereme cash flow v jednotlivých letech a dělíme tzv. odúročitelem. Takže když si vezmeme například první rok, potom cash flow v prvním roce, dělíme vztahem 1 plus diskontní míra na prvou. Ve druhém roce cash flow ve druhém roce lomeno 1 plus diskontní míra na druhou až potom v NTM roce cashflow v roce N lomeno 1 plus diskontní míra a to celé na N. -tou. Čistá současná hodnota potom tedy představuje přebytek diskontovaných příjmů nad diskontovanými výdaji. To znamená, můžeme vyjádřit vztahem, ČSH se rovná současná hodnota příjmů minus současná hodnota výdajů. Čistá hodnota cashflow je potom vyjadřována vztahem Present value cash flow minus investiční kapitálový výdaj. Investici můžeme přijmout jenom tehdy, je současná hodnota investice kladná, to znamená matematicky vyjádřeno, pokud NPV je větší než 0, potom projekt doporučujeme k přijetí. Pokud je NPV menší než 0, potom projekt nelze doporučit k přijetí. Podívejme se na to na příkladu. Uh, vidíme tady hodnoty cash flow v jednotlivých letech, to znamená v roce 2019 až 2022, které přepočítáváme pomocí diskontní míry 10% na jejich současnou hodnotu. Tady součet těchto současných hodnot budeme potom porovnávat s investičním kapitálovým výdajem, který je v této chvíli 250. To znamená, porovnáme současnou hodnotu cash flow, jejich součet. A investiční výdaj a vidíme, že současná hodnota cash flow převyšuje investiční výdaj a dostáváme kladnou čistou současnou hodnotu. V tuto chvíli tedy můžeme variantu doporučit k přijetí. Pokud bychom však posuzovali tuto variantu s investičním výdajem, který je ve výši 400, potom vidíme, že tento investiční výdaj bude převyšovat součet současné hodnoty cash flow. A v tu chvíli čistá současná hodnota je záporná a tuto variantu nelze doporučit k přijetí. Čistá současná hodnota cash flow je ve své podstatě základní metodou, kterou bychom měli používat jako jednu z prvních pro hodnocení efektivnosti investic. Můžeme u ní identifikovat celou řadu výhod a také nevýhod. Jedna z těch výhod spočívá v tom, že pomocí ní lze popsat libovolné peněžní toky, že zahrnuje časovou hodnotu peněz a tím také riziko peněz a výsledkem je absolutní hodnota přínosu investice v dnešních cenách. Oproti tomu můžeme identifikovat také nějaké nevýhody. Hlavní nevýhodou je, že její hodnota závisí na počáteční volbě výše diskontní míry. Čím bude tato diskontní míra větší, tím i čistá současná hodnota bude menší. No a samozřejmě závisí také na správně definovaných cashflow, což především pro dlouhé období bývá problém. A jako další nevýhodu je obtížné porovnání variant s rozdílnou dobou životnosti. Zde tedy doporučujeme nebo vyžadujeme, aby doba životnosti jednotlivých variant byla pro porovnání stejná. No a ve finále tedy můžeme říci, že rozhodování mezi více investičními variantami probíhá velmi jednoduše. A to tak, že vybíráme investiční variantu s vyšší čistou současnou hodnotou.